Tady, kde máš klacek? No, kde je klacek? Tam je klacek, víš? Je tam klacek? Tak počkej, čekej. Tak sedni si a utíkej. Utíkej, no utíkej. Nemí utíkat ten bady rychle teda, jenom jí utíkat. Tak ukáž, jak umíš utíkat. Utíkej, bady. No, utíkej. Utíkej. No tak honem, utíkej. Bady, utíkej, ty nechceš už běhat. Nekousej to. Nekousej ten klacek, bady. Budeš ještě běhat? Budeš běhat? Tak utíkej, bady. Utíkej. Klacek. Honem, klacek a utíkej. Tak honem. Sedni si. Líbí se ti to s klackem běhat, jo? Rád běháš, viď? Bady, sedni. Ale budeš ještě běhat? Jo. Budeš běhat? A vemeš si klacek? Tak si vem klacek a utíkej. Sedni. Bady, hlídáš, jo? Hlídáš, bady? Jo. Jseš rád venku, viď? No jo. Bady hlídá, viď? Že hlídáš? No jo. Ty jseš ale hodnej kluk.